Dneska jsem se to poslední tady LEGO všeho RPG a dneska se potkal hackera v Robloxu. Vy ho za chvilku uvidíte, protože on jde po mně, protože jsem ho tady bloknul. A shrneme si trošku ten příběh, protože on mě tady napad hacker. Já jsem se prostě naštval, ale já jsem mu varoval, že pokud mě zabije, tak ho bloknu. On si ze mě dělal srandu, že ho nebloknu prostě. Tady můžete vidět toho hackera, jak tady běží. Jak prostě nás tady zabíjí nějaký páčidlem, nebo co to je. Nebojte se, ten hacker bude zase na mě útočit, tady můžete vidět toho hackera. Ale on je to fakt hacker, můžete vidět, že tady je... Tohle je ten hacker a nemá vůbec žádný peníze, prostě nic. A prostě si nic nekupoval. A on prostě je hacker. Prostě jsem potkal hacker. Kdyby jsem mu tak mohl napsat, že je natočen na videu, že je hacker. Jak můžete vidět, on je to prostě hacker, podívejte se, jak rychle běží. Podívejte se, jak rychle běží prostě. Podívejte se, jaký je to hacker pořádný. Vidíte, jak rychle běží? Vidíte to, jaký je to hacker? On je hacker, lidi. Prostě hacker. On je to prostě hacker, lidi. Vidíte to, jaký je on hacker? Je to hacker prostě. Musíš dovnitř. Rychle, pojď. Rychle, ale běž. Bacha, on jde po stropě. Nechoď nahoru. Pojď dovnitř. Vidíte, on je to hacker. Prostě on zabíjí na jednu ránu. Vidíte, jaký je to hacker? Potkal se normálně hackera v Robloxu. To je normálně na kameru. Lidi, to je fakt na kameru hacker v Robloxu. Pojďte se normálně podívat, jo. Lidi, tohle by vás určitě mohlo zajímat, lidi. Protože já jsem fakt potkal hackera v Robloxu. Pojďte. A neházi tu činku po mně, jo. Yes. Teď se spojíme všichni jako superhrdinové a pojďme po něm. Zabijeme ho, zničíme ho, zničíme toho hackera a bude s ním konec. Protože my jsme superhrdinové a dokážeme úžasné věci. Třeba já mám svaly jak pořádný pecky, svaly a já ho dokážu zbít na jednu ránu. Platí. Ano, chápu, kámo. Pojď nastup na palubu. Bacha, tamhle je ten hacker, můžete ho vidět tady, jak mu kouká ta hlava. Tak to je on, hacker. Počkat, co to máš? Co to je? Jo, jasně, to je štít toho kapitána Ameriky. Ale kde je ten hacker teďko? On se někam schoval, že jo, srábotka. Lidi, potřebujeme ještě více podlahy. Sakra, ono to chce víc. Tak já si vezmu Supermana a jsem lidi Superman. Pojď kámo, vem si taky Supermana, teď jsme rychlí. Ale jenom trošičku jsme rychlí. Nic zatím kupovat nebudu, zatím nic, jenom potřebuju zabevnit to. Nic zatím kupovat nebudu. Uklidí, musíme porazit hackera a když ho porazíme a porazíme ho díky vám. Protože vy jste lidi šikovní a dokážete úžasné věci. Třeba někdo z vás má super schopnosti, já třeba například mám sílu. To je moje super schopnost. A co vy, máte taky nějakou super schopnost? Mám taky super schopnost ještě jednu a to je stavění lega. To je taky super schopnost. A bacha, už je tady. Bacha, on mu to všechno šmajznul, ty věcičky. Nebojte se lidi, my toho hackera porazíme a bude s ním konec. Halku! Přijď, pojď. Pojď halku dovnitř. Běž nahoru, halku. Všichni superhrdinové se s náma spojí
a porazíme hackera. A porazíme hackera, který po nás jde celou dobu, ale mě nezabíjet. Tady si vezmeme laserový kulomet. Laserový kulomet. Kdyby tady náhodou někde byl, tak si prostě vezmeme ten laserový kulomet. Protože já... Laser... Au! Teď mě trefil. Ty taky dostaneš. Jedu pecku. Laserové brýle si potom vem. Bacha, já dokážu lasery. Dělat lasery dokážu. Jau! No. Vidíš, co dokážeš, holku? Je to jen díky mně. Teď potřebujeme rychlou podlahu. Bacha, tamhle je zase ten hacker. Teď já prostě musím natočit toho hackera v Robloxu, protože to by vás mohlo zajímat. Sakra, já nemám peníze. Sakra, bacha, je tam nahoře. Vezmu si laserové oči. Laserové brýle si vemu. Ha, už se bojí, haha. Lidi už se bojí, protože já mám laserové brýle a těch se každej bojí, haha. Tak kde pak seš? A tady seš. Jo, on mě čmajzl, no, on mě dal jako praštil. Sakra, fix, pojďte superhrdinové, pojďte ke mně. Musíme ho porazit. A pamatujte se lidi, že to bude jen díky vám. Porazíme ho, hackera, a bude po srandách. Teďko. Nech ho! S těma laserovýma brýlema se to teda pěkně přehnal. Zabili jsme hackera, lidi! Poprvé jsem zabil hackera, ale on se furt teleportne s těma věcičkama. Takže je to špatný, lidi. A lidi, zabili jsme hackera aspoň. Teďko jsme zabili hackera. Ale bacha, teď se naštval a teď už určitě půjde po nás. Teďko půjde po nás. Dělej, rychle vydělávej, musíme rychle zabít hackera, ještě jednou. Lidi, on je to ale fakt hacker, já to myslím vážně. Lidi, nedělejte si ze mě srandu, jen to, on je to fakt hacker. Ha, je, běž. Teďko tady mám svého přítele a teďko půjdeme po něm. Bude po něm. A potom, samozřejmě, půjdu to dát na YouTube, že nás napad hacker, který samozřejmě je úplně zbytečný. Au, zastřelil mě svým štítem. Kapitáne Ameriko, musíš s tím něco dělat. Potřebuju ještě 2000. A máme to. Ha, a máme větší podlahu. Teď jsem zvědavý, jak se k nám dostane. Protože už je to pořádná vejška. Hej, jste tu někde, hoši? Pomoc nám, Spider-mane! Výborně, hochu. Ale superhrdinové nám mají pomáhat. Hle, on se kešel teleportu s těma věcičkama.
Oh, bacha, on to tady po mně hází. Házej to po něm. Ne! Hacker jeden, blbej! Hacker jeden, blbej! Kde seš? Pojď sem. Ty mi stejnak nemáš kam co utéct. Protože já nejsem sice hacker, ale dokážu i úžasné věci. Takže si na mě nedovoluj. Nebojte se lidi, my to dáme. Porazíme hackera a budeme jít po srandách. Půjdu se ještě podívat nahoru, kolik to všechno stojí. Teď už mě nikdy nenapadne, protože má prostě smůlu. A tady to je taková speciální věcička, která nevím, jestli bude úplně využitá, ale třeba se bude hodit. Protože ten hacker tady všude může být. Může být všude okolo. Tamhle běží. Musíme nabrat peníze. Lidi, až budu mít konečně nějaký peníze, tak se vám ozvu. Nicméně lidi, dostal jsem se ke Spider-Manovi. A teď mám jeho věcičky. Haha. Jenom díky němu, protože jsem mu poskákal po hlavě. A teď si tady vezmu ještě jeho penízky. Bacha, on je tady ten hacker. Au. Zastavil mě tím štítem. Sakra fix. Ale teď se ke mně dostane. Ale stejně je ještě bloknutý. Takže se nemá co čemu smát. Protože teďko se nemá co jak smát a neví co má dělat. Protože teďko mám úplně mega vylepšený tycoon a prostě je úplná nula. Hexy jsou úplná nula. Oh yeah. Bam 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 bam. A ke všemu, když má hacker takovýhle věci, tak on se nás bojí a bude používat ty věci, protože se bojí nás, že ho zabijeme. A je to pták. Pak nenávidím hackery. Ale hackři jsou jenom ubohá stvoření, co se neumí v dětství ani přebalit a prostě neumí nic. To je hacker, hacker, hacker. Lidi, ale tohle je první hacker, který jsem potkal tady na serveru. Já prostě se tady v kudu hraju a najednou potkám hackera. Ty bláho. Lidi, počkám si, až budu mít celý tycoon úplně postavený a potom se vám ozvu. Ha, hacker. Je na videu. Hacker je ve videu. Haha, hacker si ve videu, ježiši ty vole, co se tady buknu, ne? Ježiš Maria, o můj bože, koukej padat odsaď. Koukej odsaď vypadnout, padej odsaď, dělej. Teď se ale nikde nedostaneš ven, protože jsem tady dodělal střechu. Radši se zabij. Jestli. Jau. No a teď je u mě, protože... Ty jo. Ale lidi, musíte uznat, že jsem potkal hackera v Robloxu. Vidíte to? Prostě jsem potkal hackera v Robloxu. To není možný. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, no a
to bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus!